tak týden to byl zajímavý, hlavně včerejší den pondělí, kdy proběhlo úvodní zasedání zastupitelstva pro nové volební období, kdy došlo k volbě vedení města, rady, předsedů dvou výborů. Bylo to, řekl bych, jednání vlastně první s novými členy zastupitelstva, takže měl jsem možnost poprvé vidět, jak vlastně zastupitelstvo bude po následující 4 roky vypadat. A rozhodně si myslím, že nás čeká teďka hodně práce, nejenom to, co jsme naslibovali ve svých volebních programech našim občanům, voličům, ale i v tom smyslu, že najít nějaký způsob dobré komunikace mezi novými zastupiteli a těmi starými mazáky, protože po tom včerejším jednání si myslím, že to bude opravdu potřeba. A myslím si, že nakonec i přes, řekl bych, takové ty první oťukávací aktivity to zastupitelstvo skončilo velmi dobře a já věřím tomu, že ta další budou samozřejmě v tomto duchu následovat. Takže týden zajímavý, o víkend jsem měl možnost si odpočinout, začátek týdne byl zajímavý. Tak já nevím, jestli tohle je gratulace, nebo jestli to je něco jiného. Já už jsem to vysvětloval několikrát. Já si myslím, že ty funkce se báječně doplňují, už jsem o to psal. A rozhodně dělat starostu nebo poslance není chodit na píchačky někde do továrny. To je prostě zásadní rozdíl. Je to práce, řekl bych, hlavou a rozhodně samozřejmě nemůžete být v obou okamžicích nebo v jednom okamžiku, takhle bych to řekl úplně přesně, na dvou místech, to je pravda, ale na druhé straně myslím si, že se to skloubit dá velmi dobře a je to ku prospěchu věci a rozhodně to bude ku prospěchu, řekl bych, rozvoje našeho města. No, je to pravda, ale ta kvalita se měnit bude, je to v souvislosti, řekl bych, s evropskými dotacemi, kdy, abych ten projekt byl dlouhodobě udržitelný, tak se ta cena vody musí pohybovat v určitém intervalu. My jsme v té spodní části i po tom zdražení, které je necelých 6 korun za tu vodu. A když se podíváte do České republiky, do Královéhradecké kraje, tak zjistíte, že voda v Trutnově je jedna z nejnižších, ne-li vůbec nejnižší. A je to z prostého důvodu. Prostě my, kdybychom tu cenu nezvedli, tak by při posuzování těch evropských dotací mohlo dojít k tomu, že bychom o část těchto dotací přišli, museli bychom ty peníze investovat z něčeho jiného a v důsledku to zdražení by bylo ještě vyšší než v současné době a to si myslím, že by si nikdo nepřál. Takže já to vnímám jako realitu. Já jsem nikdy neříkal, že vodné stočné ani ty služby budou pořád stejné, ono se to nějak bude vyvíjet, ale je to vlastně minimální část, o kterou jsme zvedli tuto platbu v souvislosti právě s těmi evropskými dotacemi, tak, aby ty projekty byly dlouhodobě udržitelné. No tak, já si myslím, že to není pravda toto, jako možná to vyhovuje řidičům, ale rozhodně to nevyhovuje chodcům na tom náměstí. A já už si to vysvětloval mnohokrát a pokusím se velmi stručně to zopakovat. Jedná se o to, že se vlastně prodlouží pěší zóna až před spořitelnu. To znamená, lidé, kteří jdou po horské komunikaci, se nemusí obávat toho, že by je při vstupu do náměstí srazilo auto, které jede právě v té spodní části, která do budoucna bude zavřena. Tak mimochodem, možná by stálo za to udělat si statistiku, kolik aut v současné době po tom náměstí jezdí špatně, ať už vědomě nebo nevědomě. Spousta případů, kdy jezdí v protisměru, kdy nerespektují značky. Já si myslím, že ta situace není úplně až zase tak přehledná. Možná pro ty, kteří jsou tam zvyklí jezdit denně, ano, ale pro návštěvníky rozhodně ne. Speciálně cizinci prostě po tom náměstí bloudí úplně v jiném směru a tady vlastně se to odstraní naprosto 100%. Akce, na kterou bych je chtěl pozvat, tak to je v pondělí 17. listopadu a vlastně je to 25 let od výročí takzvané sametové revoluce a ve 3 hodiny začíná slavnostní akt na Staré radnici, kam mohou samozřejmě občané přijít a pak bude pokračovat další program na náměstí a ten už je organizovaný těmi přímými účastníky toho 17. listopadu roku 89.